zdraví tě Práža a v dnešním videu si představíme zajímavou myšlenku Romela Lukaka, kterého napadlo, že by se v Premier League mohl zrealizovat zápas jihu proti severu, podobně jako to mají v NHL nebo NBA. Vtipné je, že samotný Lukaku by se do podobné sestavy pravděpodobně nevešel, ale to už je trochu mimo. Každopádně předem upozorňuji, že klasicky neskládáme sestavu stylem, že tam naházíme nejlepší hráče bez přemýšlení nad celkovými důsledky. Určitě neuvidíte například Pogbu jako defenzivního záložníka nebo jiné podobné šílenosti, které se za normálních okolností objevují nejenom na internetu, ale i na oceněních FIFA a podobně. Můžete očekávat, že sestava bude vybrána tak, aby reálně mohla fungovat na hřišti. Zároveň jsem nekoukal pouze na současné výkony, ale kromě těch výkonů momentálních jsem bral v úvahu také výkony v krátkodobé minulosti. Začneme sestavou severu. Jako rozestavení jsem vzhledem k vybraným hráčům zvolil 4-3-3. V brance samozřejmě nesmí být nikdo jiný než Davide Chea, momentálně nejlepší brankář současnosti. Na pravého beka jsem se rozhodoval mezi Valenciou a Volkrem, ale nakonec jsem upřednostil beka Manchesteru City, který letos podává vyrovnanější výkony. Pozici pravého stopera zaujal Eric Bailly, kterého sice trápí často zranění, ale pokud je na hřišti, je suverénně nejlepším stoperem obou částí Manchesteru. Vedle něj bude Van Dijk, který stojí za zlepšenými výkony defenzívy Liverpoolu. Levého beka zaujme překvapení letošní sezóny a zároveň miláček fanoušku Liverpoolu Robertson. Záložní trojlístek bude ve složení Matic jako defenzivní skála před dvojicí Pogba De Bruyne. Tedy kombinace kreativity, gólů i fyzické síly. Záloha v takovémhle složení je podle mě naprostá dokonalost, které vůbec nic nechybí. A zároveň ani pro Kevina, který není klasický střední záložník, to nebude vůbec problém, protože v Manchesteru City hraje v podobném rozestavení. Na pozici křídel jsem vybral Salaha, z mého pohledu nejlepšího hráče Premier League v letošní sezóně, a na levou stranu Saného, který sice nemá takové jméno jako Salah, ale pro hru Manchesteru City je extrémně důležitý a podle mě je to jeden z nejlepších křídelníků současný minimálně Premier League. Útočné akce by zakončoval Sergio Aguero, dlouhodobá jistota v podobě vstřelených gólů a nejlepší střelec z historie Manchesteru City. První sestavu tedy máme za sebou a půjdeme se přesunout na druhou polovinu Anglie, konkrétně na sestavu z jihu. Jako rozestavení se vzhledem ke stavbě kádru vybral diamantové 4-4-2. V brance nesmí chybět kapitán Francie i Tottenhamu Hugo Lloris. Na pozici pravého beka jsem se delší dobu rozmýšlel, protože nikdo vyloženě nevynikal, ale nakonec jsem zvolil Bellerina, který šel výkonnostně v posledních týdnech nahoru. Na pozici stopera bude z mého pohledu nejlepší obránce ligy Azpilicueta a spolu s ním stálice Tottenhamu Vertonghen. Obranu čtveřici doplní Marcos Alonso. Ten je tam i z toho důvodu, že v týmu je spousta malých hráčů, takže Alonso dostal přednost i kvůli tomu, že je vyšší, což se může hodit jak při útočných, tak i obranných standardních situacích. Uprostřed hřiště už se dostáváme k opravdové top kvalitě. Zálohy obou týmů jsou neskutečně nabité, nejenom hvězdami, ale zároveň jsou i dokonale vyvážené. Černou práci bude odvádět z pozice defenzivního záložníka Kante. Před ním bude operovat dvojice z Tottenhamu Eriksen Dembele s tím, že Eriksen bude mít více ofenzivních úkolů, ale při rozehrávce se bude stahovat hlouběji a pomáhat s tvorbou akcí. Vedle ní Dembele podle mě nejvíc podceňovaný střední záložník na světě. Podle mě hráč s obrovskou kvalitou, který může klidně konkurovat těm úplně nejlepším středním záložníkům světa. Na hrotu diamantu se bude pohybovat Eden Hazard, který by dostal absolutní volnost pohybu po celé šíři hřiště, což mu vyhovuje ze všeho nejvíce. V útoku jsem vsadil samozřejmě na Harryho Kanea, nejenom nejlepšího anglického fotbalistu, ale zároveň nejlepšího útočníka Premier League. Společně s ním bude v útoku Auba, který sice do Premier League přišel nedávno, ale dlouhodobě potvrzuje svoje kvality na nejvyšší úrovni, ať už to bylo předtím v Bundeslize, nebo teďka v dresu Arsenalu. Nesmíme však zapomenout ani na ofenzivní hvězdy, které se do sestavy nevešly, například David Silva, Özil, Mkhitaryan, Ali, Alexis Sanchez, Lukaku, Willian, Sterling, Martial, Mané, Firmino a další, kteří se do sestav bohužel nevešli, ale jak jsem říkal, chtěli jsme, aby sestavy byly vyvážený a nechtěli jsme tam mít příliš mnoho ofenzivních hráčů, což by způsobilo, že by sestavy nebyly reálné. Takže jsme raději zvolili variantu, kde možná některé hráče vynecháme, i když by se tam zasloužili být, jako například David Silva nebo Dele Alli. Každopádně je to z toho důvodu,
aby zkrátka byly sestavy vyvážené jak směrem dopředu, tak směrem dozadu. Tak to by tedy vypadaly moje ideální sestavy Premier League jihu proti severu. Osobně se mi tento nápad hodně líbí a bylo by dost zajímavý, kdyby se po sezóně uskutečnil zápas hvězd. Myslím si, že v tomhle si můžeme brát v Americe inspiraci. Co se týče konkrétně týmu, favorizoval bych spíš severní sestavu, která má sice slabší obranu, ale záloha a útok je takovým způsobem nabitá, že je to až neuvěřitelná kvalita. Zároveň jsou obě sestavy vyvážené a připravené nejenom na útoční, ale také ne na bránění. Do komentářů nám napište vaše sestavy, jak by vypadaly ideální týmy podle vás, případně co byste změnili v mých konkrétních sestavách. Já se těším na vaše komentáře a pokud se ti video líbilo, určitě nám nezapomeň dát like, hoď odběr a my se zase vidíme u dalšího videa. Zatím čau čau. Dubnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o cestě na Ligu mistrů, zároveň se podíváme na hořký konec Wengera, případně talentovanou dvojici McTominay-Werner, ale také na méně známé kluby i ligy, které na YouTube nerozebíráme, jako například bělehradské derby, italské Chievo a spoustu dalších článků s unikátní grafikou.